Call for Yana. और जो भी है इधर इधर अब फायर चालू होगा, आपकी सब लग जाएगी. Do you know especially something about the Czech actress Jana Gupta? Oh yeah, she's become excessively popular, extremely popular. I mean, she is featured on the most popular magazines. She's definitely. See, one of the nicest things about India is that we are, as it is such a diverse country, that it's very easy for us to accept people from other cultures and other races and of other skin colors. Pro většinu lidí tady jako být součástí filmu nebo být filmová hvězda je prostě to nejlepší, co se ti může v životě stát. Takže oni jako dost ty hvězdě uctívají a milují. Lidi, když uctívají některé své hrdinky, jakože je milují moc, tak jim prostě postaví takový chrám. No. To se teda dělá jenom na jihu Indie. No. Lidé se rádi dívají na filmy, vlastně z toho jsou velké peníze, vydělá se z toho hodně peněz. No. Prostě filmy to je důležitá součást každodenního života každého Inda. India makes the most films in the world. We make almost between 800 to 900 movies every year. And of course, we have many languages, almost 24 regional languages and thousands of dialects. But a lot of films are made in Hindi, that's the national language. And because of this diverse background, lots of movies are made. And especially filmmaking in Bombay is popularly the industry which is called Bollywood. Dívání se na Hindi film, to je prostě něco úplně jiného, to se nedá srovnat s ničím. Za prvé je to film, který je dlouhý 3 hodiny, což je z začátku pro diváka je velmi těžké, protože prostě když jdeš do kina, tak prostě 3 hodiny sedíš a je to hrozně zdlouhavé. Ale to je normální věc. Až v poslední době se začínaly dělat filmy, které prostě jsou už kratší. Takže 3 hodiny, teď jsou tam v tom ty písně, což je vlastně ta věc, která jako, trvá tak dlouho, což je prostě velmi zvláštní věc v Hindi movies, že prostě z ničeho nic, jako najednou jsme ve Švýcarsku někde na kopci a ta hlavní hrdinka a hlavní hrdina prostě najednou tam někde tančí na kopci a nedává to žádný smysl. Nebo tak oni se snaží to udělat jako, tak nějak jako dát to do toho filmu, že to třeba dává smysl, že třeba ten hrdina sní v noci, jakože s tou hrdinkou tam někde a teď si vyznávají lásku tam někde ve Švýcarsku najednou. Ale takže to se děje normálně. Takže vlastně hudba je velmi důležitá součást filmu. In India, still, cinema is religion, in a way. Like cricket is religion, cinema is religion too. Indians are crazy about cinema. In fact, more in South India, where they are given godlike status to a couple of star icons. You have no clue, you have no imagination how obsessed Indians are with cinema. It's second nature to us, it is religion to us. One unique thing about Indian cinema is the usage of songs to this day. That is also because the story structure in India, a lot of it comes from old Sanskrit theatre. The origin of theatre in India was in the Sanskrit language, and there used to be a lot of dance and song then as well. Therefore, it's in our genes. Music is a very important part of our lives. It plays a very essential role in most religious functions and ceremonies. Potom je tam samozřejmě velké drama, což je v každém filmu, proto jsou Hindi filmy takové známé, že
cokoliv se bude dít, je taky emocionálně děsně dramatické, takže když člověk chce hrát v takovém filmu, tak musí vyloženě přehánět, takhle se tomu říká, jako přehánět ty emocionální věci a až tak, že my na to nejsme tak zvyklí, že když se na to díváme, si říkám, co vám blbnou, prostě, že to je jako, jo, je to hodně takové. Třeba naposledy jsem se dívala na jeden film, který se stal hit, jmenuje se Kalhon Naho a vyložení je to tak emocionální, že člověk prostě brečí, jenže nebrečí jenom posledních 10 minut, brečí tak jako 2 hodiny. Protože to prostě pořád to jde do těch. No ale to znamená, že když je takhle ten film udělaný, takže to bude velmi velký úspěch tady. Prostě ty lidi jako vyloženě na ty emoce jsou. Vždycky to bude o lásce, vždycky tam bude prostě nějaké hrozné traumatické drama mezi tím, že ten hrdina prostě je zamilovaný do hrdinky a ta hrdinka je zamilovaná někoho jiného, nebo si bere někoho jiného, jo, většinou jako takové. A teď prostě ta politika v té rodině a samozřejmě zmatek, hodně zmatku. Most Indian movies, at least the most popular genre, is one that has a lot of melodrama in it. You know, it's essential for us to see romance, it's essential for us to have music. Some action is, of course, it's wonderful. So it's a mixture of everything. Some journalists, as you rightly pointed out right now, in Europe call it the masala movie mix. Masala actually means spices. So because, you know, it needs to have a little bit of everything. And it worked. So melodrama is essential. It is very, very essential. Indians, as people, we are very, very emotional. You know, we are very, very emotional people and very sentimental too. Cenzura je veliká sexu, nebo jako sexu, co se týká opravdu sexu, tak tam je žádný sex, tak to jako ne, to neexistuje. Ale samozřejmě, že je normální v těch písních, že se po sobě trochu jako tak válí, dělají takové ty věci, jo, což je prostě romantika. To je povoleno, ale co se týká jako obnažení těla nebo dokonce jenom maličké obnažení, jo, že třeba člověk, já nevím, třeba v plavkách to jako ne. To je, když je někdo dneska v plavkách, tak to už jako znamená, že wow, jako to si teda dovolili. A dneska už se to odehrává, protože prostě se to vyvíjí samozřejmě a vliv zvenku a hlavně režiséři prostě pochopili, že když je tam hodně těla, tak se to prodá, že jo?